Prázdniny jsou v plném proudu a na Hlučínsku se toho mnoho děje. Neztrácejme tedy drahocenné chvilky a pojďme se společně podívat, čím se jednotlivé obce a města na Hlučínsku baví. V Oldřišově se pustili do oprav, zvěřinové dobroty rozvoněly kobeřice, z Kjetře vyběhly až do Říma. Na Borové si místní týmy užili různé venkovní hry. Hasiči v Bolaticích si připravili program pro děti a rodiče. Oldřišov je obec, která jde neustále kupředu. Dokazují to také stavební projekty, které v obci nyní probíhají. V Oldřišově nezahálejí ani v prázdninovém období a neustále v obci něco vylepšují. Tentokrát se pustili do opravy místní komunikace. Jedna věc z věcí, která určitě dlouhodobě trápí jak vedení obce, tak občany, je stav místních komunikací. Byly opraveny chodníky, takže teď už nezbývá nic jiného, než se pustit do opravy místních komunikací, které v podstatě naposledy byly nějakým způsobem generálně rekonstruovány někdy před 30-40 lety, takže i z tohoto pohledu ten jejich čas a životnost je už dávno pryč. Pro občany to rozhodně je krok kupředu a jistě vše přispěje k lepšímu komfortu na cestách. Vše je rozděleno na několik částí. Nyní probíhá první fáze oprav jednotlivých ulicí. Jsme přistoupili v letošním roce k první etapě oprav místních komunikací. Jedná se tedy konkrétně o ulici 1. máje a část ulice Hlínská, tak, aby skutečně ten stav těch místních komunikací se radikálně zlepšil a odpovídal tomu, co si všichni přejeme. To znamená, abychom měli nejen kvalitní chodníky, ale i kvalitní cesty a ta obec zase tím způsobem podstatně zkrášlila. V žádosti o dotaci jsme úspěšní nebyli, ale přesto jsme přistoupili teda k opravě. Neděláme ji v tak velkém rozsahu, jako bychom dotaci obdrželi, ale cíl je alespoň začít a mít část té obce už takhle, nebo část místní komunikací v obci takhle opravenou. Na základě výběrového řízení zakázku získala firma Silnice CZ z Krnova a celkové náklady stavby činí 895 000 Kč, včetně DPH. Další etapa se týkala opravy hasičské zbrojnice s poštou. Obec vše spojila také s výstavbou startovacích bytů. Jedna z obecních budov, která doposud neprošla to jako si rozsáhlejší rekonstrukci, je budova hasičské zbrojnice. Proto jsme v zastupitelstvu už v loňském roce zvažovali v podstatě, co s touto budovou dál a jak s ní budeme dál nakládat, tak aby i ona mohla být rekonstruována a zase i ta budova nějakým způsobem přispěla k zlepšení vzhledu obce. Budova tak nabídne rozmanité využití. Rekonstrukce se týkala jak venkovních, tak také vnitřních prostor. Využili jsme i situace, že v obci byla poptávka po bytech sociálního typu pro lidi sociálně slabé a využili jsme dotačního titulu vyhlášený ministerstvem pro místní rozvoj v loňském roce na výstavbu těchto sociálních bytů. Projekt by nemohl být realizován bez podpory dotace. Naše žádost byla úspěšná, proto jsme v loňském roce přistoupili k rekonstrukci této budovy, která obnáší výstavbu 3 nových sociálních bytů, takzvaných startovacích bytů, to znamená byty pro občany, kteří se dostali do sociální nouze a potřebují řešit svoji bytovou situaci. Takže v této budově jsou vybudovány celkem 3 sociální byty a kromě těchto bytů, samozřejmě, jak už jsem říkal v úvodu, ta budova prošla celkovou generální rekonstrukcí, počínaje novou střechou, zateplení celé budovy, výměnu oken, dveří a tak dále, tak aby ta budova zase sloužila svému účelu po dlouhá léta. Na zhotovitele pak bylo vypsáno výběrové řízení. Celkové náklady na rekonstrukci této budovy činí celkem cirka 3 600 000 Kč bez daně z přidané hodnoty, z toho dotace na vybudování těchto bytů činí 1 650 000 Kč. Rozdíl je hrazen z rozpočtu obce. Po výběrovém řízení zakázku získala firma Rycka, stavební firma Rycka z Hlučína, která v podstatě momentálně tu rekonstrukci provádí a měla by být v příštím měsíci ukončena. Kdo by si rád nevylepšil víkendový oběd nějakou tou zvěřinovou specialitou? Myslivecké sdružení z Kobeřic je si toho dobře vědomo a zorganizovalo myslivecké hody.
Letos pořádáme už asi 14. myslivecké hody, na které jsme si připravili zvěřinové speciality, srnčí na smetáně, divočák se zelím. Letos poprvé zkoušíme s červeným zelím, tak snad to bude mít úspěch. K tomu srnčí guláš, no a výborné zvěřinové klobasy, které jsou 100% z divočáka. Pro zájemce bylo připraveno více než 800 porcí. Přichystali jsme 800 jídel, 800 porcí. Těch klobásek máme zhruba 50 kilo, takže si myslím, že to pokryjem potřeby určitě hravě. Maso k přípravě tolika dobrot pocházelo z místní, ale i okolní honitby. Maso určitě scháníme ještě od ostatních kamarádů, kolegů, protože nemáme tolik možností lovit. Všichni v kuchyni měli plné ruce práce s vydáváním jídel, ale na tu svou zvěřinovou lahůdku si občané rádi počkali ve frontě. Dali jsme si guláš s knedlíkem a srnčí guláš a srnčí. Já jsem si dal divočáka se zelím a je to vynikající. Kance se zelím, výborný. Chodíme tady každý rok, je to opravdu výborné. Vaří tady výborně, já jim zelím, ale měli jsme tady fakt všechno. Byla tady svíčková, byl tady guláš, ale všechno výborné, opravdu. Na všech připravených zvěřinových dobrotách si hosté pochutnali hned, ale mohli si koupit i porce domů. Z polského Kietře vyběhli běžci až do Říma. Před nimi je opravdu dlouhá cesta a tak je na startu přišlo podpořit mnoho fanoušků. Obec Kietř byla startovním místem, odkud se běžci vydali na opravdu dlouhou trať. Na start se postavili celkem 30 běžců z Polska a 2 zástupci z České republiky. Konečným cílovým místem bude Řím. Běžců běží celkem 30 až do Říma, z toho jsou 2 z Čech. Běžcům ještě před samotným startem bylo požehnáno a svou podporu a obdiv přišlo vyjádřit mnoho pozvaných hostů i občanů obcí. Tady přišli proto, protože jsme dostali oficiální pozvání od Gryfu Kietř, od pana Vojtoviče, takže jsme to pozvání přijali a přišli jsme je tady podpořit u startu. Automaticky jako AO Kobeřice podpoříme naše přátelé z Polska. Naše obec podpořila rovněž tady tuto dobrovolnou akci víceméně, a protože jsme vždycky spolupracovali alespoň v posledních, řekněme, 10 letech, jednak se spolkem Gryf, ale taky se jednotlivci jako s Josefem Matelou nebo s Andrejem Vojtovičem, Martinem Hiltavským. Proto jsem nemohl jejich nepodpořit, ať už hmotnou stránkou, ale taky i tou účastí. Člověk s úctou smeká a drží prsty všem těm běžcům, aby prostě naplnili ten svůj cíl, který si dali. A jsem nesmírně šťastný, že vlastně i občan obce Běle běží a vlastně bude reprezentovat naši malou obec. Běžci z Polska a z Čech poběží z Krakova u příležitosti Světových dnů mládeže. Poběží se z Krakova přes Opavu, Brno, přes Rakousko, Itálii až do Říma, kde bychom se měli 11. července setkat s papežem Františkem a slavnostně mu předat štafetový kolík, který pak přiveze na Světové dny mládeže do Krakova na zpátek. Účastníci se přemísťovali po státní komunikaci a již po prvních kilometrech tvořili skupiny podle rozložení fyzických sil. Nápad běžet takovou trasu a do těchto míst, čili do Říma, je opravdu obdivuhodné a já jim přeju hlavně hodně sil, aby vydrželi všichni, nikomu se nic nestalo, a věřím, že i v tom Římě budou na nás, na všechny, myslet svými modlitbami. Na Borové se stmelili v rámci venkovních her. Složili si týmy všech věkových generacích a pustili se do soutěžení. Obcí s názvem Borová je v naší republice několik. Do osady Borová, která je součástí Bolatic, přijeli zástupci těchto obcí, včetně Borové ze Slovenské republiky. V Bolaticích Borové se koná již 17. ročník borovských her, kterých se účastní Borové z České republiky i ze Slovenska. Je tady Borová u Náchoda, Borová u Poličky, Havlíčková Borová, dále je tady Borová ze Slovenska, naše Borová a Borová z Braslav. 6 borových z celé republiky, kteří se zúčastnili
tady klání o výhry a o krásný pohár, který je putovní. Myslím si, že se všichni dobře baví, protože vždycky jde o to se dobře pobavit, předat si zkušenosti. Tyto hry jsou již tradicí a letos slaví dokonce osada výročí od svého založení. Všechny hry a soutěže mapovaly historii i časové úseky, kterými tato obec prošla. Soutěží bylo celkem 5 a byly brány v duchu historie Borové, takže protože Borová letos slaví 230 let od založení, tak se udělal takový historický průřez a jednotlivé soutěže představovaly jasně část historie nebo těch událostí, které se během té historie uskutečnily. Soutěžící si například vyzkoušeli, jak v minulosti pracovali hasiči. Na místo helmy použili čepici z novin, také hadice by v dnešní době zřejmě při zásahu nestačily. Při doplňování vody, nalévání přes trychtýř se závodníci dosti unavili. A vytvořit patřičný tlak ručním pumpováním prověřilo síly účastníků. Jako terče posloužily plastové láhve. Při dalším z úkolů rozhodovala především zručnost, aby byl do obce pomyslně zaveden elektrický proud. Když se už něco dělá 17 let, tak má to určitou tradici a mnozí z nich se znají velice dobře, dokonce se i navštěvují, takže myslím si, že to je to správná, taková ta správná spolupráce mezi vesnicemi, kdy jeden druhého poznává, kdy jeden druhému předává své zkušenosti a hlavně se baví. Na prvním místě zvítězili Borová u Trnavy, pak byla druhé místo, obsadila Borová u Náchoda a třetí naše Borová, teda Borová u Opavy. Kozmice hostili již 5. kolo soutěže Moravskoslezské hasičské ligy, kde se opět dostavilo mnoho týmů. Obec Kozmice se může pochlubit opravdu aktivním a kvalitním sborem dobrovolných hasičů. Jejich soutěže v požárním sportu tak jsou vždy hodně navštěvovány. V prvním červencovém úterý pak proběhla další z řady soutěží. Tady máme již tradiční soutěž o pohár starosty obce a zároveň se jedná o 5. kolo Moravskoslezské ligy v požárním sportu. Vše bylo podpořeno také mezinárodní účastí sboru z okolních států. Momentálně máme přihlášeno 52 družstev s tím, že se jedná i o mezinárodní účast, protože tady máme 2 družstva ze Slovenska a očekáváme ještě příjezd našich polských bratrů. Díky podpory sponzorů a obecního úřadu se mohli pro ty nejlepší připravit pořadatelé krásné ceny. Všechno se tady odehrává na zpevněných plochách, které jsme vybudovali v rámci našeho česko-polského přátelství. A máme zároveň teda i tuto krásnou tribunu, kde vlastně se děje celý organizační štáb soutěže. V kategorii žen zvítězila Stará Ves, na druhém místě to byly Bartovice a na třetím domácí Kozmice. A v kategorii mužů to byla opět Stará Ves, takže staroveský triumf. Poté na druhém místě Svinov a na třetím to byly Verbice A. Nejlepší čas u mužů byl 14.213 a u žen to bylo 16.763. Boletický sbor dobrovolných hasičů si připravil den plný zábavy pro rodiče s dětmi, kteří si mohli prohlédnout nejen hasičskou techniku, ale také si užít připravené disciplíny. S ukázkami práce sboru dobrovolných hasičů se seznámili děti v Bolaticích Borové. Sbor dobrovolných hasičů z Bolatic si připravil pro naše děti a pro jejich rodiče, tak jako každým rokem ukončení vlastní školního roku tady na místním hřišti. Na hřišti zhlédli ukázku soutěže v požárním útoku a vyzkoušeli si napumpovat vodu vlastními silami. Probíhá taková akce, kdy se stmelují rodiče, takzvaně všichni se všema, a děti se seznamují s technikou hasičů, tím předvádíme nějaké ukázky, ukázku vlastně i požárního sportu, ukázku techniky, položení pěny a dalších těch aktivit, které v tom požárním sportu i v té požární ochraně vlastně máme. Maminky i tatínkové si vyzkoušeli některé náplně dobrovolných hasičů osobně na vlastní kůži. Každý rok vlastně pro ty rodiče připravím i to, aby si vyzkoušeli vlastně tu funkci té svojí ratolesti, kterou mají v hasičích, takže rodiče si vyzkoušejí požární útok, vyzkoušejí se to, co jejich dítě cvičí, aby si nemysleli, že ten proces toho požárního sportu je tak jednoduchý a mohli jsme tady vidět, že některým to šlo a vlastně mužům, kteří tady zprováděli útok, tak jim to moc nešlo.
Pro děti bylo velkým zážitkem, když si v teplém dni zařádili v hasící pěně. Bych poděkoval všem, hlavně vlastně vedoucí mládeži, to znamená Aleši Sajdlovi a Andreji Pitlíkové. Ať bych pro vás měla ještě mnoho dalších příspěvků, čas pro tuto relaci jsme pro dnešek již vyčerpali. Vy se však nadále můžete bavit u příspěvků z naší režie, a to na stránkách www.hlucinsko.tv. Já se budu těšit u obrazovek opět příští týden.